Muže, který střílel v opilosti z balkónu v ukrajinské ulici, zadržela až zásahová jednotka policie. Ta posléze zadržela 41-letého silně podnapilého nebezpečného a ozbrojeného muže. Policisté z bezpečnostních důvodů okamžitě uzavřeli okolní ulice. V bytě následně zajistili hned několik zbraní, které budou nyní podrobeny balistické expertíze. Šlo údajně hlavně o plynové pistole, revolver a jednu blíže neurčenou zbraň. Zadržený muž, který měl ve svém bytě doslova nebezpečný zbrojní arzenál, není držitelem zbrojního průkazu. Informovala o tom mostecká policejní mluvčí Ludmila Světláková. Honza Vraný, mostecko.cz.